Čus, já jsem Žvirika a dneska už Žvirika zase z dalšího Hide and Seeku Sporty. Čus, dneska ahoj. Se podíváme na tematiku s Rickem a Mortym, protože to je taky další takový ten celkem velmi oblíbený seriál, co si budeme. A ano. Jako docela dost mě láká se schovat třeba tamhle za pana Meeseekse. Jednoduše, ten modrý vypadá velmi dobře, co si budem. Ano, to se tak vypadá dobře. A jelikož se vám prostě minule teda ten hide and seek líbil, tak jsme si prostě řekli, že prostě uděláme další pokračování. Ej, kámo, si můžeš schovat i za něj tady, ježíš, má vážně ganu. Ježíš Maria, ne, tak to ne. No noise. To bude velmi pěkné. A ok, vrneme se nějak do toho lidi, prostě dneska se budeme se schovat, jsou stejný pravidla, jako byly minule. No ano. Po dvou minutách se už musíte instantně jít jako prostě jak hejbat a po třech minutách momentálně už je konec hry, takže jo, uvidíme, kdo to dneska vyhraje, lidi, pokud se bude velký líbit, hoďte like, jak to znáte, 800 likeů, bude to parádička a zároveň hoďte tam ten odběr, ať vám neutečou další prostě hide and seekový videjka, nicméně jdeme se o to vrhnout, ještě jdeme se o to vrhnout, přesně, ještě na začátek bych jenom mohl říct, že tady máme nově tři dimenze, protože jak asi možná znáte prostě Rick a Morty, tak tam si tam prostě hrajou s těma dimenzema, tak jednoduše tady budeme moci prostě procházet třema dimenzema, takže to bude trošičku těžší, seš jako na to připravený, že jako možná vůbec jako ani nenajdeš, co? Huh? Jsem na to ready, baby. Jako já už ty úplně vidím, že tentokrát, jak máme zkušenosti z minula, tak dneska se ani jeden nenajde. Tak no. No, nedopadne moc dobře. Nicméně ale, co chceš být jako první, Hider nebo Seeker? Já bych byl jako první Hider. Tak si běž schovávat. Děkuji. A já si dodej mu teďko na toho Seekera. Já už jsem teďko mu dále Seeker. Parádička. Rozhodně, tady to video sledujte až do konce, pokud chcete vidět, přesně. Jak dopadne náš souboj mezi mnou a Vendaloušem. Ano, Vendalákem. Já si dám na sebe mezi tím armor pana Meeseekse, ježišmá, tak já mám, musím kliknout tady, ne, já se to beru z té knihy vlastně, viď? A prosím tě, je to tam nějak jakože jinak, co jsem teda na to teďko koukal. Jo, já už to vidím. Ty si musíš vzít nějakou sekerku, tady máš, use your axe to open your morphs, no. vem si sekerku. A zkus, no má na to nějak pravým tlačítkem kliknout, zkus na tu cedulku nejdřív. Jo, běž na to, no má vlez k tomu. Jo, takhle, já to musím sebrat. Ty si prostě jakoby sebereš ten morf a teď jenom nevím, jakým tlačítkem, týká se to předává. Já vím, já jsem morfoval dřív, počkej, morfujeme. Počkej, ale já nevím, jak to mám překliknout. Jestli to nejde tečkou, kámo, zkus na to kouknout. Ne, ono to je, už to mám. Nice, čím jste překliknul? Hele, klikneš na tu, jak se to jmenuje, jak máš závorky, vedle P. Jo, jasný, vím, what's a go, jasný, nice, dobrý. Okay, hele, tak v tom případě, já si ale vezmu, jak se to přeměnil. Jak se vezmu ještě víc lidí, já si nemůžu, nebo necháme jenom jedno. Můžeš si vzít, hele, kompletně všechny, tam jako na začátek je napsaný, že si můžeš vzít jako komplet všechny, prostě jako, že why not, prostě jako nic vám tom jako nebrání, to bere prostě. Jenom si jedna, to musíš pobrat, vidíš, jak tomu dáčko, jasně, zberu to. Mám nice. To. Ještě tady máš nějaký tři, tak si seber jenom. Nebo čtyři dokonce, ale tak to je jedno. Nemusíš možná asi všechno. On je tady popadáno víc totiž. Já jsem tady nestihl sebrat. Nevadí. Hele, tak už se změní. Já se ani nebudu koukat, zase se teda budeš měnit a rovnou teda se otevří dveře. Já vlezu dovnitř a pak se změním. No, dobře. Tak jo. A jdeme na... Otvírám ti tady dveře. Kámo, ježiš, má těch Meeseeksů tam! Hello. Počkej, proč jsou tady jenom Meeseeksové? Já nevím! Dobrý, znám. Tak, bych se schovat mezi tím. Já jsem tady si připravil už timer, aby jsme to teda byli připravený. A... okej. Okay. Jenom dotaz, jak můžu líst do té jiné dimenze? Já vůbec nevím, kámo. Ještě jsem neskoušel tu dimenzi. Ok, dobře. Ty už jsi nějakou našel? No, našel jsem nějaký portál, ale nevím, jestli to je funkční portál. Jo, takhle. Jinak počkej, ta zbraň, kámo, počkej, ta zbraň, tak to je prostě má jako flákací zbraň, já jsem myslel, že to bude jako pistole, ale to pistole jako není, což je celkem škoda, ne, vlastně ne, to by bylo moc OP, bráško. Právě, to by bylo super. Vidíme se takový ještě problém, tady jsme měli, protože jak si neustále byly Portyho name tag nad ním, byl neustále vidět, takže to je hodně docela dost nefér, tak jsme si nakonec řekli, že to nějak zkusíme pořešit, našel jsem command, který to prostě vyřeší a... dobrý, je to vyřešený, máme to hotový. Takže momentálně teda Portyho už nevidím, kde se mu táčko schovává a co už je schovaný nebo ne. Pem. Dobrý,
Tak jo, takže já si dávám lidi timer na 3 minuty a jdem se do toho vrdnout. Takže, kámo, teď to pro mě bude daleko, daleko těžší. Protože, kámo, počkej, tady máš ty portály. Můžeš já jsem je zkoušel, mě do nich nejde nějak jako vejít, nebo nevím, jak se používá jednoduše. Já teda taky ne, koukám, že shift nic, pravý tlačítko nic, nevím, ne, nefunguje to. Ne, ty máš v ruce, ne, nemáš náhodou v ruce takovou tu věc, nesebral jsi to takový to, jak to ne, máš ne, pětkrát? Ne, ne, to vlastně jenom na nakupování, nic víc. Já mám, okay. Zbraň právě, víš, že. Jo. Kámo, tak tohoto je jak těžký. Tady prostě tohle, to jsou jako přeskinovaný endermeni, že jo, tady to ty mísixové, ale prostě to problém je, že teda teď jako vůbec rádi nevím, jako co mám teď jako, kámo, tady toho je, tady takovej to si děláš srandu, kámo, tady je víc lidí snad než v té škole u toho Cartmana, boha, ale jako totálně. Teď to jsou malý místnosti. No jsou strašně, hlavně to tady přeplněný jak hovado, takže jako, jak máš sakra tušit, kdo tohle je? Já netuším. Ach bože, hele, co takhle si říkat na začátek vždycky, kdo co jsme, protože jak se asi nenajdem vůbec. No já nevím, jestli to pomůže, ale já jsem Mísix. To si děláš sradu! Kámo, no tak to jsme jako moc jako nepomohl, no, jako ještě máš minutu a půl, takže... No ty máš minutu a půl, než mě najdeš, já jako si myslím, že já nemusím se snažit nějak už. Dobře, a vidíš mě? No vidím tě přes zeď, jako Nick. Ale už jsem tě viděl za tuhle hru. Takže říkáš, že přes zeď, takže jsi někde v baráku, předpokládám. Co? To nedává smysl, co mělo vidět zvenčí. No říkáš, to je to, no, do hajzlu. Jakože vidím tvůj nick jsem měl na mysli jako přes mapu. Dobře, ale to, dobře, ale už jsi mě viděl, už jsi mě viděl. No jako pěkně no, jako... A já tebe. Jako pěkně no, jako to já vůbec nevím, kámo. Řeknu ti jen to, jsi stál přímo přede mnou a čuměl mi do ksichtu, jako přímo jsi na mě koukal. To si jak srandu? Stál přede mnou a čuměl jsi mi do ksichtu. Bože, kámo, hele, máš ještě, a máš, tři štutě. Ty jsi mě úplně prohlížel, jako že mě zabiješ, ale nezabil jsi mě. Kámo, já jsem teďko slyšel tady nějaký zvuky, co to sakra bylo. Jinak, hele, máš 40 sekund, takže už se musíš hejbat. Ale já se hejbu skoro furt. Jako vážně? No. Kámo, já vůbec třeba nevím. Vůbec, ale jako... Tohle je fakt špatný, já si instantně já začnu... Já už mám taktiku, kterou půjdu na tebe. A to jako jaká? To tě nemůžu říct, protože byste teďka využil na mě. Ne, to musíš mi říct, kámo, brzy. Ne, to není pravda, to nemusím. Kolik mám ještě sekund? 13 sekund. 13? Kde seš, kámo, říkej, aspoň něco. Kámo, 13 sekund? Jo, 5 sekund. 5? 2, 1, konec. Stojím před tebou, vole. Děláš si to si děláš. Top. Co? Nice. Kámo, neříkej mi ještě, že ty jsi celou dobu prostě chodil za mnou. Ne, nechodil, jenom teďkon venku, jak jsi byl, tak jsem trošku pobíhal u tebe. Že to byl znova. Jo, počkej, to jsi byl tady, aha, já myslím, že to je má random, prostě co jsem teďko dostal. Kámo, to ne, to, a to nejde vůbec najít tohle. Je to hard, no, je to hodně hard. To je těžký jak hovado, nicméně já si jdu, no. No, povídej. Já si vezmu tu sekerku a že si vezmu taky ty. Yes, tak já už jenom jdu do Seeker Mode, brášku. Okej. Trošičku tady koukám. Víš co je dobrý, já nevidím tvůj, ty nevidíš můj nick, jakoby, když se schovávám a já nevidím tvůj nick, když se schováváš. Jo. Kámo, jen přemýšlím, jak to potvrdíš, toho... Enter. Jo takhle, já si říkám. Oh, nice. A když budeš mít ovci, tak ty tam tu ovci budeš mít jenom jednu, tak potom když na ní najedeš, tak šipkama nahoru a dolů si měníš tu barvu. Jasný, takže to je totálně jednoduchý. Okej, okay, takže jdeme si teda vyměnit teďko teda pozice, já budu Hyder, teda jako, jestli to bude stejně těžký jako, jo počkej, vidíš můj nick nebo ne? Ukáž? Nevidím. Dobrý, tak paráda. Tak jo, já si jdu otevřít dveře. A jdeme se lidi schovat, to bude hodně zajímavý. Tak, za koho se schováme? Jakože, myslím si, že to asi bude úplně totálně jako jasný. Protože... Jako reálně jako za koho jiného bych se asi mohl schovat, že? No. Takže jsi asi Mísix, tak. Vole. Cože? Jsi Mísix. Proč myslíš? Myslím si to, protože jsi to tak řekl. Ale prdlaj, kámo, tady takových možností, co se můžeš schovat?
Ale ne teda jako, abych si přiznal teda třeba jako tu ovci jsem třeba neviděl nikde jako jo. To je podle mě třeba v té jiné dimenzi, ale to jako do té jiné dimenze se asi tak asi jako nedostaneme, protože to nějak asi nefunguje, nebo já nevím. Yes. Okej, okay. Hele, já jsem ready, kámo, dávám reset, můžem, start a můžeš. Okej, okay, okej, okay. Já se jenom podívám jenom ještě na jednu věc, jestli náhodou tady není nějaká zbraň, která má víc útok damage, no není, nevadí, kašlu na to. Právě, no to je to asi jedno, kámo, jako by, no. Dal jsem si zbraň od někoho jinýho, jenom aby to vypadalo stylově. Můžu teda? Můžeš. Okay, já ti to ještě resetuju, až tři, teď to dávám. Dva, jedna, boom. Tak a otvírám. Otvírám nice. Dohor. OK. Tak. Můžu si, když si tipnu, kdo seš, na první pokus potvrdíš mi, že to seš ty? Jo, třeba jo. Seš ten, Morty? Ne. Dobře, OK. Tak aspoň vím, že nejseš Morty. Sakra, ale teďko ho nemusí na něj koukat. Do hajzlu! To jsem neměl dělat. No. Jak to vysvětlíš? Sakra. Ale jako, prostě musím říct, že jak tady máš spoustu těch lidí, za který se prostě můžete schovávat, nebo prostě jak se mezi nima můžete schovávat, tak je to strašně těžký. Ale já mám jednu tu taktiku, jakoby, ale já nevím, jestli mi ta taktika povede, protože já to poznám jenom ve chvíli. Co čumíš? Nejseš ty, já vím, že to nejseš ty. Prože, co čumíš? Já se nebyl jistý, co seš ty. Když bys v nějaký chodbě, kde jich je strašně moc a já vůbec nemám ani šanci chodbě nějak to angažovat. Dobře, tady podle mě nebudeš. Jako ono je chytej všude hrozně moc, takže jako ono jako je to takový těžký, jako no. No je, no, docela. Docela dost. Takhle jako si to říct prostě, no, chápem se. Tady nejseš, tady taky nejseš. Tady taky nejseš. Uni, tak. Uni. Kde můžeš být? Ty budeš někdy tady, podle mě. Jo. Hmm. Jo, kámo, myslíš? Nevím. Jako to topovka prostě. Proč tady ta postava běhá tak rychle? To jsi ty? Tam je nějaká postava, co běhá rychle? To nejsi ty. Kámo, já jsem úplně zmatený, kdy můžeš být? Že vůbec to nejde poznat, co? Jako vůbec, to fakt mega hard a ta moje taktika tak jako nějak jako nefunguje. Nebo ještě jsem tě neviděl, ještě najdu někde, tak možná ta taktika zafunguje, ale pohybu. Nebo no, uvidím, když no si jasně. To všimnu, ty věci. Jako fakt je to hrozně špatně poznat, no. Jsi mísek, vole, že jo? Proč myslíš? Nevím, myslím si to, že ty jsi tenhle. Ty zmetku, jak jsi to poznal! Protože ty jsi stál na místě strašně moc dlouho a když jsem kolem tebe šel, tak se na mě nekoukal stejně jako na mě koukají ty NPCčka. Ale oni normálně nekoukají, když jo, máš game mode. Občas se podívá a na mě se podívají, když no. Jsi blízko. Daj zlu. Ale jenom některý teda, no, to je pravda, jenom některý a někdy, ale tak já jsem to typl kvůli tomu, že ty jsi furt koukal dolů a nekoukal se ani na mě. Tak jsem si říkal, ty vole, to musí být on. To je zmetek, daj zlu. No a tady máš můj, budem si kámo předávat, že znamená, tady máš můj okurku. Ježíš, ne, děkuji, nechci tvoji okurku. Okay. Ty to takhle kombinuješ, jasný. Já jsem si vzal jenom tu okurku, já to nekombinoval. Okej, okay. Já si vezmu tentokrát Mortyho, na toho jsem teda celkem zvědavý, budu mít jeho baseballku. Jsi bagetu, nebo co tady, to je baseballka. Baseballka, bageta. Okej, okay. Jdem se teda vyměnit zase mu tady, tyhle ty role, a jako teda, jako yes. Nechci říkat, ale to bylo teda pěkně jako. Dobrý. No to bych jako moc jako neřekl, protože proč už bereš jako 2-0 boha. No je to tak, no, je to tak. Co tak jo, řeknu? Bych se schovat, kámo. Můžu? Nevidíš můj nick? Nevidím, bych se schovat, běžím. Zavírám dveře. Okej. Okay. A jsem na tohoto fakt teda jako zvědavý. Já nevím, kolik dáme teda kol, protože jako jestli Porty vyhraje teďko tohoto kolo, tak jako je to úplně totálně jednoznačný a nemusíme nějak extra pokračovat dál, ale dali bychom třeba 4 kola. Minule jsme dávali 5, co si tak pamatuju. Ale prostě tohoto je strašně těžký jako v tomhle tom hledat. Tak jo, máš to? Jo. Yep. Nice, okej, okay. Zapínám timer, jdem se to vrnout. Počkej, kámo. Porty umřel, takže jsem vydal. Víš, proč jsem umřel? No. Protože ty, když si dáš postavu před exturovanýho jakoby toho zombíka a jdeš na slunce, tak uhoříš. Oh. Tak počkej, dej mi chvilinku. Proto nejsou venku, prostě, no, stík, tam je Morty venku, kámo, ale. Je, ale nehořej, nevím proč. To je divný. Tak jo, jsi schovaný? Jo, yep, jsem.
Nice, takže otvírám dveře, lidi, zapínám timer a jdem na to, takže... Kde by mohly být porty? To bude jako celkem zajímavý. Ok, zombík na mě kouká. A jak říká teda porty, že jako se chtěl schovat teda za někoho jiného než za Mísixe. Tak jako... No, to nějak budeme muset teďko vymyslet, protože jestli to na mě začne koukat... Tak to porty není. Počkej. Nejseš to ty? Ne. Kámo, to znáš podle toho, že slyšíš normálně, jakože mlátíš týpka, když uslyšíš, že mlátíš zombíka nebo toho Endermana, tak to dobrý. Tak zabije. Nebo znáš právě podle toho. Taky nic, kámo. Vlastně, jako co si tak budem, my vlastně oba dva, tady to není nějak jako limitovaný, my vlastně můžeme flákat do čehokoliv. No jako můžem, no. Proč my to vlastně nevyužíváme? No já nevím, proč to, no asi aby to nebylo úplně tak easy, já nevím. Tak jo, počkej, tak bychom to mohli nějak zkusit takhle teda jakože i dělat tím, že vlastně budem flákat do kohokoliv. Já už vidím ten portál na tu dimenzi, já jsem předtím neviděl. Ty vidíš portál na dimenzi? Já jsem pevný dimenzi, lol. Jak ses tam dostal? No ne, přes portál. A kde máš ten portál? No to ti nemůžu říct, protože bys potom věděl, kde jsem. Bože, tady jsem viděl jako pár různých jiných portálů, je to prostě ten klasický... Je to portálek do Netheru. Aha. Kámo, co to tady je sakra za zvuky, bo musím stát minas, protože bych tady asi voluchnul. Tady je ptáku jak hovado, no tak tady asi kámo nebudu. Kámo, jestli jsi tam byl, tak... Dobře, tak tady jsou všude ovce. Tak... Na tohoto jsem fakt jakože fakt zvědavej, kámo. Tohle je fakt těžký. Ještě máš minutu, kámo. Hej, už se musíš hejbat. Já se hejbu. Ty se furt hejbeš, jo? Jo, jo. Dobře, hej, tak to uděláme jednoduše, kámo. Jsi schovaný za ovci? Takhle, byl jsem schovaný za Moriho. Teda Mortyho. Dobře, za Moriho. Ne, ne, za Mortyho. A chvilku jsem byl pták, ať jsem byl v jiný dimenzi, ale teďkon jsem znal Morty. Jo, takhle, takže ty seš možná v té ptačí dimenzi, protože jsem řekl, že to tam je pěkně otravný, co? To já nevím. Jo, nevíš. Možná už tam nejsem. Kámo. Kámo, ne. To. To si prostě, tady těch, víš, to je fakt otravný ti ptáci tady, kámo. Kámo, jak to máš najít, tohleto? Já netuším, kámo, ty nějak musíš. Já reálně nevím. Já fakt reálně nevím. Vůbec. Oh! To jsi co? To jsem byl já, no. Jaký lak, cože? Kam ale víš, co je nejvíc? Já jsem se s tebou bavil o tom, že jak poznáš, že udržíš mě a já jsem říkal, že to prostě udělá jiný zvuk, než co je ten mob prostě. No. A ty jsi do mě reálně sekundu potom bouchnul před tou garáží, když jsem byl normálně Morty. V té první dimenzi, fakt jako na začátku, třeba v první, já nevím, 40-30 sekundách, a ty se mě bouchl, podíval ses na mě a body bych si zase pryč. Já vůbec, kámo, vůbec co nevěděl. Uvidíš, až to budeš editovat, ale fakt jsem tam byl a ty jsi mě udeřil. Kámo, vůbec, ale vůbec jsem nevěděl. Ty krás, ok. Je to 2-1 momentálně, jo, takže yes. Aspoň mám teda jako první výhru, díky bohu za to. Nicméně, jdem si teda zase teda jako tady sundat tady ten armor samozřejmě a já si jdu dát teda jakože Hydra a když už teďko umíme přeskakovat v dimenzích, tak to bude ještě větší sranda, ty krásy. Yes, tak já tady počkám. Ok, zavírám. Budu tady tak chillovat, možná si něco koupím. Oh, až tak. A já si přeskočím tady do nějaký dimenze, ok, nice, a dám si třeba, jo, třeba tohle, to, nice, tak jo, nice. Já jsem schovaný. Jo. Můžeš jít na to, dávám reset okay. A start. Dobře. Tohle ale fakt to je divný, jako když si to tak vezmeš, že prostě... Tak můžu jako... mít jenom otázku. No. Jaký jsi dimenze? A jako to ti mám říkat? Jako mohl bys, no. Ne, podle dobře, mě... tak kámo, na druhý minutě ti řeknu, jaký jsem dimenzi, jo? A já mám jenom 2 minuty na to tě najít, ne? 3. Jo, dobře, tak jo. Ok, souhlasím. Pohodě, prostě hledej si. Ok. V chillu. Dobře. Ježišmarja, to je takový divný, když se můžete schovat takhle za tyhle ty věci, boha.
Ještě máš 25 sekund, než ti řeknu, kde jsem. Tohle jako bude fakt pěkný. Dobře. Ježišmarja. OK. Máš už vůbec nějakýho tušáka zatím? Jako žádnýho, fakt jako vůbec žádnýho. Dobře, kámo, hej, tak momentálně se teda nacházím v dimenzi, kde jsou jenom samý ptáci. Jo, dobře, tak já v té dimenzi teďko naštěstí jsem. O, tak nice. Dobře, něco vyzkouším. A viděl jsi to? No, právě že asi ne. No, tak to je dobře. Ježíš, ty jsi někde vevnitř. Ne. Kámo. Co tě nemá, kámo? Kde seš? No, schovanej. To není fér. Prostě schovanej, víš co, jako... Dobře. Já jako nemůžu zatím jako nic říkat, bohužel, co si budem, no. OK. Já jako bych byl velmi rád, kdybych jako třeba tohoto kolo vyhrál, jako aby by bylo kámo 2-2, jako jestli tohoto dáme, tak to bude fakt parádička. Jako byl bys rád, kdybych to vyhrál, jo, říkáš. Jo, tohleto kolo, ale jestli zatím to jako vypadá v pohodě. Kamo, máš jednu minutu už jenom. Tak mi aspoň řekni, co seš. Pták. Ježišmarja, děkuju. Jednoduše, ale jako tady jsou teda dva typy, jo, tak já ti řeknu. Já vím. Chceš vědět, jaký typ, nebo ne? No, můžeš. No, tak jsem pelikán. No, prostě plameňák. Plameňák, ten růžovej, no, chápeme se. Pak to. A už jsem tě viděl, že? Ne. Ne? Ne. Vůbec? Stále ne, kámo. Fakt? Aha. Počkej. Zatím je to jako v cajku, no, jako nevím, no. Celkem jako si říkám, je to prostě parádička. Dobře. Kolik mám ještě času? Máš ještě 10 sekund, kámo. Až tak? Jo. Ježmarja, to nemůžu dát. Kámo, nechci ti říkat, a ty jsi teďko před chvilkou do mě flákal tady v tom bazénku hezky. Konec! Cože? Yes, tam kámo, tady jsem! Nazdar! Tady ten? Parchante! Prostě kámo, já jsem před tebou prostě zdrhnul, že prostě jsem tam má, kolem tebe jsem prošel, ne? A no. Schoval jsem se do toho bazénku a ty úplně kolem mě na pohodu prostě. Nic prostě, já říkám, ty co konečně, ne? Že bych vyhrál. Dobré, je to 2-2, dáváme finální teďko momentálně teďko hru, kde momentálně teda Porty se schová, ale to si okay. Myslím, že na 100% teda zase dopadne tak, že já to nedám, protože prostě já nevím, já... To je optimistický. Nedávám to prostě, to je prostě šílený. Tentokrát si vezmu tady Phoenixe, okej. Okay. Docela hezký armor a budu mít nějaký jeho tady site a dám si teda toho Seekera. Jo. Nice. Okej, okay, tak já bych se teda schovat. Ať otevřu okay. Dveře krásně. Otevři mi dveře, pane, děkuji za otevřené dveře a já Bych se schovat. A uvidíme, do jaký dimenze se schováš. Asi už můžeš, to už budu. Jo, jsi schovaný, tak já si otevřu dveře. No jako, no můžeš. Dobře, takže poslední kolo lidi. To bude hodně zajímavý. Já nevím proč, ale mám strašný takový jako dojem blbej, že Porty bude Mi 6. Takový to jakože... Jako finálovej skin, víš co, jaký to jakože stejně jako tak jak na začátku, nevím proč mám takovej dojem. A nebo jsi šel do nějaký dimenze. Kurňa, ale tady, dobře, kam uděláme to tady jako stejně jako předtím, jo, na tý druhý minutě, že bys mi teda řekl, v jaký jsi dimenzi, jo. Ok, tak mi řekni, jak bude druhá minuta. Jasný, řeknu. A co jsi zkoušel, nebo co jsi říkal? Mísik se jsem zkoušel. Jo. Já už opět to tady vidím, že Porty opravdu byl Mi 6. Jak bych byl potom, víš co, třeba úplně na začátku. Kámo, 2 minuty, takže mi pověz, kde seš. Tý první dimenzi jsem. Jo, takže já jsem si to myslel, že to bude Mi 6. Já jsem neřekl, že jsem Mi 6. Já vím, ale... Ale prostě, myslíš si to, a mám takovýho tušáka, že prostě Porty bude Mi 6, jednoduše. To je těžko fakt jako... Kurňa, no.
Oh no, mně se stala úplně nejhorší věc. What the fuck, kdo tě zabil? Nic nedělej, nikam nekoukej, nic nedělej. Koukám na zem. Dobře. Kdo tě tam zabil? Cože? Kdo tě zabil? Aha. No, můžeš už můžeš klidně. Protože já jsem ho omylem pouknul. Aha. Teď mě zabil. Kámo, já vůbec třeba jako taky zase nevím. A já si na 100% myslím, že fakt bude Meeseeks, na 100%. Tady si to myslíš, taky zabíjí všechny. Já ne. Zabijím, kámo, flákám do všech, prostě, ale nic. Máš to dovolené, pane. Jako takhle, od začátku hry, až teda na tu smrt, stojím furt na jednom a tom samém místě. A viděl jsi mě? Jakoby hej pusy, ale jsem furt, jo, viděl, ale jsem furt na tom stejném místě, jakoby. No jasně. Se hejmu tak v rádiusu 5 bloků od sebe maximálně, ani to ne. Tak 3. A viděl jsi mě nebo ne? Viděl. Ty jsi až srandu ze mě, ne tohoto. Kámo, prostě já vůbec nevím. Teď se otevřu dvířka. Myslím si, že on prostě bude někde tady. Kámo, máš už jen půl minuty. Jako 30 sekund? Jo. Třeba jako vůbec nevím. Ale jak je na jakoby teď už v tuhle chvíli. To seš ty! To! Jo! Kam já jsem celou dobu stál na začátku takhle? To si děláš srandu? Já úplně, tak jak to udělám, tak budu stát úplně na začátku. Jak jsi proběhl, tak jsem jenom uhl za ty dveře, abys mě čirou náhodou jen tak jako prostě z afektu, jako to jsem já. Abys mě jen tak z afektu prostě jakoby nebouch. A v finále jsem skoro vyhrál, no. Ježišmarja, a jo, yes, kámo. Konečně, nevím jak to dopadlo minule, myslím si, že si vy... Musíš si to nasadit na hlavu. Dobře, myslím si, že minule vyhrál Porty, pokud se teda nemýlim. Dobře, tak to je jednodušší. Lidi, to bude dneska všechno z hraděcíku, doufám, že se vám video líbilo, pokud jste like, uvidíme se ještě tak příště u nějakého dalšího pokračování z nějakých zase jiných takhle nějakých seriálů. Tak se mějte, čus.